Takže čau. Vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu to bude se rozbalovačka. Sorry, že to tak blíká, tak svítí slunko, takže tak. Rozbalovačce sladká. Já se strašně těším. Dneska mi přišla, takže já mám to už rozbalený, ale prostě chápete. No možná. Takže tak. No, můžeme jít na to. Jo, tady je. Takže to vypadlo. Takový hezký ten. Tady je další takový kontent. A tady máme. A můj cože. Děcka. Jo, má trošku divný oko. Fakt jo. On to říkali, že jo. Takže si hlava jak vidím. A to vůbec úplně jedno. Ani mě oko kamo. To nevadí, ale... Oh můj bože. No. To vadí pravdě. Menší než to trochu. Hej, já nevím, kamo. Taky postižená. No, fakt má jedno oko, když to druhé, jak se na to tak dívám. To je jedno. Jo, ptala jsem se holek. Jo, mám magnetek. Takže asi tak. Takže jo, tohle by bylo dnešní video všechno. A můžeme se vidět u dalšího videa. Takže čauky.